Chabere, velká gratulace k postupu. Podíl postupu celého utkání. Co dnes rozhodlo ve váš prospěch? Děkuju v první řadě. A já si myslím, že rozhodlo ta druhá třetina, kdy jsme hráli začátek druhé třetiny ve oslabení. To jsme ubránili, ale pak jsme měli 3 minutovku, že jsme se nedostali ze třetiny a vlastně z protiútoku jsme dali góla a to nám jako hrozně pomohlo a pak to bylo nahoru dolů a já bych chtěl poděkovat divákům, kteří přišli a myslím si, že si to užili, že to bylo hokej, šance na obou dvou stranách a naštěstí teda pro nás, že my jsme vyhráli a postoupili a jdeme dál. Parádní kolektivní výkon, ale přece jen výkon Tomáše Vondráčka, hat-trick, co je říct na jeho téma? Ne, výborně, očekávali jsme od něj tohle jenom ten bonus, ty 3 góly, ale já si myslím, že celý mančáv to počínaje golmanem a všichni hráči, kteří byli, zapojili se do hry, tak zasluhou si kredit. Mr. Hedlund, how would you describe today's game? I think we started up pretty okay, got the first goal there. Then we got some unlucky bounces there in the second period and turned the game around a bit, but we did everything we can, so didn't bounce our way today.